Asus představil celkem 3 novinky z řady Asus Transformer Book Qi. No a toto je prostřední z nich. Má tedy 10-palcový displej s rozlišením 1920 na 1200 bodů a je to samozřejmě dotykové IPS. Takže obraz je fakt docela kvalitní a pozorovací úhly nejsou žádný problém. Protože je v názvu Transformer a jsme u Asusu, to znamená odtrhávací displej. Ten se tady zasouvá do té kolíbky, kde nejsou žádné kontakty, klávesnice je připojena bezdrátově, tady ji můžete vypnout. No a vzhledem k rozměrům toho notebooku nebo tabletu je ta klávesnice pochopitelně trochu zmenšená, takže na nějaké delší psaní to chce trochu zvyk. Mechanické zpracování to myslím docela ujde. Trošku horší je to tady s tím touchpadem pod klávesnicí, ale ten je v podstatě jenom takový nouzový, když byste chtěli něco přesně zaměřit kurzorem. Jinak tady máte ten dotykový displej. Nové procesory Core M od Intelu zůstaly pouze v největší verzi, v té nejvyšší, v této bohužel ne. Tady máme k dispozici jenom Atom Z3775 s taktem 1,46 GHz. Z hlediska další výbavy je samozřejmě nejzajímavější to, co se týká paměti. Máme k dispozici 32 nebo za příplatek 64 GB úložiště. Zamrzí, že výchozí hodnotou je pouze 1 GB operační paměti RAM, 2 GB jsou za příplatek. Co se týče další výbavy, tak uvnitř samozřejmě bezdrátová konektivita, Bluetooth a Wi-Fi. U Wi-Fi zamrzí absence ACčka. Jinak, co se týče konektorové výbavy, tak máme tady micro USBčka a také micro HDMI na výstup na monitor. Všechno je to takhle zmenšené, žádný standardní konektor, tedy výjima audio konektoru. Celkově je to ale docela zajímavý stroj, který potom bude zajímavé porovnávat z hlediska konečné ceny a výkonu, který nabízí. Velice překvapí svojí nízkou hmotností, ten samotný tablet váží 570 gramů společně s dokem, je to kilogramová záležitost. Na trh přichází s Windows 8.1 a v ceně budete mít i roční přeplatné Microsoft Office 365 pro jednotlivce.